Stačí to nic. Snad. Dnes bych vám přečetla něco na dobrou noc. A napadlo mě, že bych udělala malou sérii s českými pověstmi. Já mám takovou knížku. Už docela dlouho ve svojí knihovně. A zatím jsem se k ní ještě nedostala, ani jsem ji nevyužila v žádném videu. Takže bych vám zkusila přečíst jednu pověst dneska. Jinak já mám ještě knížku České pohádky, taky v podobném formátu. Ono je to dvojjazyčné a je to zkrácené hodně oproti originálu. To jsem tak koukala. Takže někdy bychom mohli zkusit i pohádku třeba, pokud byste chtěli. Tak. Asi začneme. Ať to zbytečně neotálím. Tak. Ještě na úvod. V té knížce jsou i obrázky, takže až se dostaneme k nějakému obrázku, tak já vám to ukážu. Já na chvíli přeruším čtení a ukážu vám obrázek. Tak, první pověst se jmenuje O Čechovi. O Čechovi. O Čechovi. V pradávných dobách se usídlili na úrodných nížinách pod vrcholky Tater četné slovanské kmeny. Dlouho žili ve svornosti, vždyci byli příbuzné jazykem, zvyklostmi i způsobem života. Avšak po časech hojnosti přišly horší časy. Rodiny se rozrůstaly a po čase si všichni uvědomili, že jim na společném území těsno. Jak to řešit? Začaly tahnit se o políčka, pastviny a nikdo si nemohl být jistý svým územím. A tahnice postupně přerostly v bitky. Lidé se obávali, že bojovníci z jiných kmenů napadnou hranice jejich území, vytrancují obydlí a zpustoší úrodu. Dva bratři z významného rodu, vojvodové Čech a Lech, už nechtěli, aby jejich lid musel tuto tíži déle snášet. Rozhodli se, že opustí rozbouřené území a půjdou hledat zemi, kde by mohli žít bez obav. Vojvodové zvolali shromáždění celého rodu, kde přednesli své rozhodnutí. Lid zprávu přijal se slzami v očích, nicméně bez námitek a s nadějí na nalezení nové vlasti. Rozloučili se se svými domovy a neotáleli s přípravami na dalekou cestu do neznáma. Cesta byla úmorná, děti plakaly, ale lidé odhodlaně postupovali dál a dál. Vypravili se na západ, nejprve projížděli územím, kde potkávali příbuzné rody. Míjeli bezútěšné rozvaliny domů, úkosem pohlíželi na zpustošené pozemky a v uších jim zněl nářek a stesky strádajících lidí. Pokračovali dál a zbídačenou zemi nechali za zády. Přeprodili řeku Odru, vystoupali do vysokých kopců a ocitli se v horách. Cesta byla náročná, špláhali se do vysokých kopců, prodírali se bažinami, prosekávali se křovisky a zaplétali do hustých travin. Večer vždycky zapalovali vysoké vatry pro zahřátí unavených těl a zaplétali
divoké lesní zvěře. Za horami už žilo méně lidí, soto byly divočíší a bojovnější, takže o různé potyčky a šarvátky nebyla nouze. Vyčerpaní poutníci přešli velkou řeku Labe a po čase se dotrmáceli k dalšímu velkému toku. Po stolání řeky Vltavy už byli všichni na pokraji svých sil. Zastavme, kdy už si konečně odpočineme, už dál nemůžeme a brzy bude tma. Přenocujme tady, ozývalo se ze všech stran. Já vám ukážu obrázek. Že hora ne.
své nové zemi. Dáme jí tvoje jméno, Vojvodo. Budeme jí říkat po tobě Čechy. Navrhl jeden z jeho věrných starostů. Muž s dlouhými bílými vousy. A ostatní jeho návrh nadšeně podpořili. Dojatý vojvoda Čech poklekl a vděčně políbil novou zemi. Potom pozvedl ruku a ukázal do dálky, přičemž zvolal: Vítej, země nám zaslíbená, ať zde všichni žijeme ve zdraví, bez úrazů a ve svornosti, a ať se náš rod rozroste. Tak žil rok za rokem a rod se rozrůstal. Lidé se radovali z narození nových dětí a přivítali mezi sebe další rodiny z prvotní vlasti, které sem vábily příznivé zprávy o šťastném životě v Čechách. Pod Řípem bylo brzy těsno. Zástupy lidí tedy postupovali dále na sever, jih, východ i západ a zakládali nová sídla. Lidé stavěli také hrady na obranu hranic a pro úkryt obyvatel a stát při napadení nepřátelským vojskem. Také mladší Čechův bratr, vojvoda Lech, cítil, že se jeho početný rod na tomto místě tísní a rozhodl se, že se vypraví hledat nový domov na východ. Čecha i starosty Lechův záměr velmi mrzel a žádali ho, ať neodchází moc daleko. Pokud budou žít blízko sebe, mohou si navzájem pomoci, když se přižene nepřátelské vojsko. Dojatý Lech řekl svým blízkým. Vám ještě ukážu obrázek. Než se dozvíme, co řekl Lech blízkým. Tak. To tam je nějaký meč. Maso. Jsem četla tuhle pověst v rámci školy.